Dobrý den, milí diváci. Bílé a černé figurky, šachovnice a mladí nadšení šachisté. To je otevřený krajský přebor mládeže v šachu tady v Mohelnici. Pojďte se na něj podívat společně s námi. Je to čtvrtý turnaj v pořadí krajského přeboru mládeže, jinak také nazývaný Grand Prix Olomouckého kraje v rapid šachu. Jsou čtyři věkové kategorie, to znamená jak kluci, tak dívky, a 10, 12, 14 a 18 let. Kteří účastníci dnes na turnaj přijeli? Přijeli tak, jak je obvyklé, ze všech koutů Olomouckého kraje, počínají ze severu Českou vsí až konče s Kaličkou. Prostě Olomouc, Grigov, no prostě ze všech prakticky oddílů, kde pracují s mládeží, tak u nás tradičně se zúčastňují. Hraje se podle pravidel s výjimkami uvedeny pro rapid šach. Časový limit je 20 minut pro hráče a partii a celkem se odehraje 7 kol. Je to tedy prakticky na celý den. Je zastoupená i Mohelnice dnes? Tak na domácí půdě nemůže chybět Mohelnice. Máme tady velmi silné zastoupení v podobě bratrů Kolářových, ale co je potěšitelné, tak už se začínají zúčastňovat i hráči z šachového kroužku mladá generace, David Thiel, Filip Langer, který vlastně chodí do kroužku druhým rokem a zdají se jako nadějní hráči. Jaké úspěchy v letošním roce má Mohelnický šachový klub již za sebou? No, řekl bych, že jsme se zúčastnili velmi významných událostí. V první polovině měsíce března probíhalo v Koutech nad Desnou 9denní mistrovství České republiky mládeže v praktickém šachu. Což tedy, aby jsme si ujasnili pojmy praktický šach, to znamená, že to je na delší časový limit, kdy se hraje jedna partie jeden den. Takže tam trvá partie několik hodin. Co se týče umístění, tak myslím, že hoši splnili svá výkonnostní kritéria. Honza Kolář byl 17. v kategorii do 12 let a Radomír Kolář 23. v kategorii do 16 roku. A tam na mistrovství republiky se musí kvalifikovat, není to tedy otevřený turnaj. Já se ještě vrátím k dnešnímu turnaji, ten se koná již po několikáté tady v jídelně základní školy vodní. Proč jste zvolili právě tyto prostory? No, protože vzhledem ke kapacitě jsou snad jediné v Mohelnici dosažitelné, myslím tady i po stránce finanční. Tam pořádáme pak na podzim velký turnaj, který je srovnatelný co do účasti v kulturním středisku v Mohelnici, ale ty mládežnické turnaje tam, jako co se týče finančního zajištění, jsou jako trošku horší. A tak jsme využili nabídky pana ředitele Hlouška a v těchto prostorách už třetím rokem konáme mládežnický turnaje. Pane řediteli, co vy a šachy? Já a šachy, no, jsme kamarádi, ale jenom tak zábavně, pro zábavu s kamarádama nebo někdy s dětma. To je tak všechno. Již třetím rokem se tady ve vaší jídelně koná šachový turnaj. Jaká je spolupráce s šachovým oddílem v Mohelnici? Já musím říct, úplně vynikající, s panem Volkem plus lidé, kteří se kolem něho pohybují, samozřejmě s domem dětí a mládeže, s paní ředitelkou, takže poděkování všem těmhle lidem, kteří to dělají ve svém volnu, ve svém čase a těmhle lidem si myslím, že by se mělo jenom pomáhat. Jsou ve vaší škole také nějací nadějní šachisté? No, byli, někteří odešli na jiné školy, na střední školy většinou a doufám, že se tady objeví nějaká ta naděna. Skupinka žáků, kteří by se mohli v tomhle směru prosadit. Na jaké další turnaje se z vaší dílny můžeme těšit? Tak kromě zmíněného turnaje na podzim, tak letos si náš klub připomene 45. výročí od svého založení a plánujeme v létě, konkrétně 20. července, kdy je pro zajímavost Mezinárodní den šachu, udělat nějakou prezentační akci spojené i s turnajem v rapid šachu. Něco podobného, jak jsme v loni dělali dva turnaje v kempu Mohelnické letní šachování. A to bude přístupné i pro veřejnost, takže věřím, že se tam i mohelničtí občané, kteří se zajímají o šach, rádi podívají. Takový byl již třetí ročník otevřeného turnaje mládeže v šachu a výsledky dnešního klání naleznete na webových stránkách Mohelnického šachového oddílu. Šimon Čfuk, Mohelnická televize.